Dobrý den, já jsem Melda Becher a jsem předskokán pana Milouše Spltana. Ano, ano. Za chvilku jsem přijde a no jo, já už jdu. Milši, už jedem! Vážení a milí spoluobčané, vítám vás v novém roce 2018. V letošním roce slibuji, že zatočím se všemi poslaneckými hovady, idioty a stranickými a nadstranickými impotenty. A to si dávám za novoroční předsevzetí. Když mluvíme o předsevzetí, v minulém roce jsem slíbil, že přestanu kouřit a pít. A to se mi povedlo. Protože mi doktoři zakázali kouřit cigarety, tak si jednou za den dám 5 doutníčků. A přestal jsem i pít. Ano. Ode dneška přestávám pít čusy, minerálky, vody, čaje a tak dále a tak dále. Co ovšem ale nepřestávám pít, je moje milovaná slivovice z Vysočiny. Na zdraví. A to potom. Becherovka z Karlových Varů. Na zdraví. A ještě lepší. Rum. Na zdraví. Zelená vodka a tak dále a tak dále. Jinak jsem zklamaný, že tu nemám svůj papelíček. Až do roku 1989 tady na stole mohl mít každý prezident svůj papelíček. A já tu mám jenom tohle koště. Milouši, to je věnec! Prosím? To je věnec! Co to? Že to je věnec! Ach tak. No. A závěrem bych chtěl dříve nebo později říct, že jsem hrdý, že si mě zvolil národ kreténů, indexů a volů. To je pro letošek. Loučí se s vámi Kunda z Hradu. Naschledanou. To bylo nic. Pojďte, hoši, jdeme na Virozu.
to je jejich občanská... Nemileš, abych ti neukradl tu šku.